Dámy a pánové, začíná stand-up comedy show v Café Max. Přivítejte moderátora dnešního večera, mě. Dovolil jsem si takový začátek jako ve Stardance, že jo, začalo nám každoroční. Nebo tak jako občasný, abych si udělal takovou anketku na začátek, mě to strašně lidi zajímá. Kolik z vás sleduje Stardance? Přihlaste se. Já poznám, že lžete. Jo, jako ty, co se nehlásíte, tak budu potom v průběhu večera klást takový všeteční dotazy a já zjistím, že kecáte. Dobře, tak kolik z vás to aspoň jako zaslechlo, že to probíhá? Dobře. Kolik z vás by dokázalo vyjmenovat třeba, nevím, 3 lidi, kteří tam letos soutěžejí? Dobře, jednoho člověka, který tam soutěží nějakou VIP osobnost. Ne? No, dobrá, tak dobré, tak budeme pokračovat dál teda. Tak kolik z vás sleduje třeba pořad Peče celá země? To seš tu dobře. Dobrá. Já, detektivní seriál Octopus. Octopus. Dobře. Takový ty série České televize případy prvního oddělení a tak. Aha. Tak další třeba, co jsem si tady napsal? Osada. No to mě dá překvapuje, to je strašná pičovina. A dobře, a teď poslední otázka. Kdo z vás má rád, nebo je fanoušek Václava Havla? Nechte ruce nahoře. A teď, kdo z vás byl včera v Kulturáku? No, jste čuměli na Octopus, co? Místo toho, abyste šli na audienci a na motýla na anténě, co? Káram vás. Já jsem tady dělala servis lidem, který pak to dělali. Ano. Bylo to krásné, takže pondělky, já už bych si zase přál, aby jsme se spojili se Slovákama, aby v pondělí byly ty slovenský seriály, aby jsme mohli v pondělí prostě chodit do Kulturáku, když tady máme teď, nebo když i tady v Ústí máme skvělé věci dovezený odjinud a aby jsme neseděli u těch televizí. Dámy a pánové, začíná 21. pokračování stand-up comedy show v Café Max. Dobrý večer. 21. pokračování. Stardance máte teprve 12. pokračování. Nikdy nás nedoženou. Máme, prosím vás, nestůjte tamhle před tou kamerou, bych poprosil, jo, protože ta je tady i kvůli tomu, že máme dneska velkou marotku, takže aspoň prostřednictvím kamery pozdravíme a zatleskáme těm, kteří dneska vystupovat nebudou. Omluvili se Jana Werner a Honza Formánek. Takže zdravíme, dáme, zamávejte do kamery. Jo. Ten záznam, s jehož pořízením souhlasíte všichni, bude umístěn na YouTube v rámci pořadu Okres na severu podcastu. Je to takový oblíbený, myslím si, že už je to taky 21. vydání a 20. bylo to 20. vydání tady toho stand-upu. Marody jsme pozdravili, tak jdeme na ty, kteří tady dneska jsou. Já se omlouvám, jsem ještě maličko takový zabržděnej, protože jsem ještě ve 3 odpoledne les někde na československých hranicích po stromech. On se tam začíná už zase líst po stromech, tak jsem si tam s ním byl zalíst. A takže jsem teď spěchal, abych to stihnul. Někteří, kteří jste byli včas, jste mě ještě viděli v montérkách. Jo, vidíte? Se žebříkem. A tak, takže jste měli možnost vidět, čím se člověk živí, aby potom mohl tady chodit si povídat do mikrofonu. Dneska vystoupí. To řeknu tak, jak to bude postupně. 10 a 10. Máme 5 vystupujících, vystoupí 3, pak bude přestávka a vystoupí 2. V první polovině dnešního večera se představí Honza Civín.
Zdeněk Cíbalciboch, Jindřiška Moravcová a po nich, pokud to vydržíte, Robert Malecký a skoro tak zdaleka, jako já dneska dorazil i Honza Huda. Já bych to nějak nezdržoval, že už to zdržuju dost, takže bych teď pozval prvního vystupujícího, kterým je Honza Civín. Honza, pojď. Dobrý večer. Já jsem doufal, ano, pošleme fotku Martinu Bechynskému, ano, aby věděl. Karin ne, protože to je moje dentální hygienistka. Já jsem doufal, že díky tomu, že hrozilo, že nás bude 7, tak říkám paráda, tak nebudu muset dělat taky do toho vykopávače vždycky. Nicméně mám takový krátký, opět takový trošku socioantropologický příspěvek. Není to úplně o mně, ale spíš o mém terénním sociálně antropologickém průzkumu, který tak provádím. Zjistil jsem, že píše se o tom, jak je naše společnost rozdělená. Kde jsou prostě takový ty nesměřitelné tábory. Nejčastěji se mluví o politice nebo o sportu, Sparta, Slavia a podobně. Ale já jsem zjistil, že takový ty příkopy, ty rozdíly v tom, jak vnímáme realitu nebo takový ten každodenní život, jsou daleko zásadnější. Prostupují celou společností a vlastně nechápu, jak spolu můžeme nějakým způsobem komunikovat. Tak první problém už je třeba čas. Každý má prostě jiný vnímání času. Vedle toho, že některý chodí lidi pozdě, některý brzo. Měl jsem takovou historku s kamarádem, který vždycky chodil o hodinu později, takže když jsem věděl, že s ním mám mít sraz 9 večer, tak se s ním dám sraz 8. Jednou se mi stalo, že jsem na tu schůzku přišel v 9, protože jsem počítal, že mám hodinu zpoždění, on tam byl ve 8:45 a hrozně mě seřval za to, že už tam na mě 4 hodiny čeká. Ale jsou daleko zásadnější věci s tím časem, jo? Tak nevím, jestli jste si všimli, jak každý rozumí jinak, když říká příští pátek. Příští pátek pro někoho znamená ten pátek, který teďka bude, aktuálně teda 10.11., ale pro polovinu lidí to znamená až ten další pátek, to znamená 17. listopadu. A vznikají s tímhle velký nedorozumění. Další s časem jsou zase dvě party takový ty lidi s tím budíkem, jo? Jako jedna si nařídí budík, vstane rovnou, druhá parta těch lidí si to jako pošoupává po těch 5 minutách a doufá, že získá nějaký ten čas do ruky. Nevím, jak můžeme na základě toho fungovat. Další taková velká oblast nějaký konfliktu, nedorozumění je samozřejmě jídlo. Jo? Jsou takový ty jídla, které rozdělují tu naši společnost, ten český národ, jako je koprovka, parta, která to má ráda, která to nesnáší. Rozinky, to je taky taková věc, kvůli který by se ty lidi vraždili, když někde najdou rozinky, tak dostávají málem amok, ale pak se k nám dostávají díky globalizaci nějaký takový ty exotický, jako koriandr například. Takže zase parta koriandr má ráda, koriandr nemá ráda. Další zásadní problém, na základě kterého si ty lidi nerozumějí, je prostě oblast hygieny a vyměšování. Tak vedle toho, že jsou takový ty lidi, kteří mají rádi vanu nebo sprchu, to jsme tady dneska řešili, tak zásadní problém na toaletě je jednak prkínko, to řeší chlapi a ženský hodně, takový to zvednutý prkínko, který se má dávat dolů a podobně. A zásadní, vznikají s tím velký konflikty, je takový ten toaleťák, jo, z které strany má být, jestli má být s tím, co visí dolů u zdi nebo ode zdi. Nevím, jak s tím prostě jako můžou fungovat, protože je to podle mě jako zásadnější než třeba konflikt Palestina-Izrael.
Ode zdi ke zdi, ano, ode zdi ke zdi, to je právě. Další problém, úklid, jo? To je taky problém, který třeba řešíme aktuálně doma, kdy máme s Věrou každý jinou představu o tom, co je uklizený a co ne. To je doklad. Já vždycky šíleně uklízím, vždycky mi to zabere 2 hodiny času každý den a pak se vždycky dozvím, ty jsi mi tady zase udělal bordel. Nemůžeš tady nechat aspoň 5 minut uklizeno, ale toto neviděla před těma 2 hodinama samozřejmě. Další obecně komunikace, telefonování. Jsou takový ty lidi, kteří rádi telefonují a takový ty lidi, kteří neradi telefonují. Problém je, když se potkají tyhle věci. Taky znám nějaký takový, můžu jmenovat Franta Marek, který rád telefonuje. Takže najednou se vás chce třeba zeptat, kolik je hodin a zavolávám kvůli tomu 1 hodinu a 4 telefonát, kdy na konci řekne, já jsem se tě chtěl něco zeptat, ale vlastně jako nevím, proč to bylo. Další takový jakoby příkop mezi námi je samozřejmě práce. Někdo pracuje, někdo nepracuje, někdo se prostě na tu práci rád dívá, někdo má zase problém s tím, že nechce být sledovaný při práci, někoho to zase baví, když někdo sleduje při práci. Teď aktuálně mě to hodně baví taková ta kaldera, jestli víte, jak je v Jirchářích, když se jde k hlavnímu nádraží, jak tam stoupá takový ten dým, a to je pravidelně. 5 lidí kouká, jeden tam pracuje nebo něco přišroubovává. Sice jsou tyhle problémy velký, ale trošku mě to uklidňuje, protože evidentně se to táhne stovky let a nějakým způsobem to snad dokážeme překonat, respektive naštěstí, jak jsou ty lidi zahledění do sebe, tak navzájem se neposlouchají, nesledují to, co dělají druhý. Takže mám z toho důvodu i takový klidný svědomí, co se týče současné politické anebo sportovní situace. Díky za pozornost. Honza Civín nám otevřel dnešní program. Já jsem si udělal tady pár poznámeček. Ta první, když jsem seděl tam do baru, tak jsem se koukal zase, jestli jsou tady nějaký nový tváře, nebo tak. Klasická otázka, je tady někdo, kdo tu ještě nikdy nebyl? Moment, více. Prosím vás, připravte se psychicky, stává se, že ty, co jsou noví, tak občas tasím k mikrofonu, jo? Tak si připravte něco vtipného, přeju vám hezký zbytek večera. A jo, ale připravte se, mělo by být vtipný, jo? Protože taky by se mohlo stát, že vás jako lidi vypískají. Takže jako, kde jste byli celou dobu, do teďka? To jako doma, jako těch 10 nebo 12 let, co to tady je, tak jste byli doma. Hezký, přihlaste se mi ještě jednou. Hele, všichni tady byli, jo. Mě ještě napadlo teda, než dám slovo dalšímu, protože dneska to můžeme tak trošku tahat, tak se můžu vykecat. Já jsem seděl dneska asi 12 hodin v autě sám. Mě tady, když Honza říkal, že se dělají ty skupiny lidí na ty, kteří jsou třeba rádi sledovaní při práci a ty, kteří ne, tak já třeba se částečně živím tím, že lítám jako dronama a filmuju lidi při práci, jo? A oni by měli jako pracovat, ale oni mě pozorujou vlastně při práci. Takže já vlastně mám hrozný problém s tím natočit někoho při té práci, protože všichni koukají, co to letí. Tak já doufám, že třeba vymyslí někdo nějakou umělou inteligenci, aby předělali ty lidi, aby, i když třeba koukají, tak aby vypadali, že pracujou. Ale myslím si, že to není to. Pak mě ještě napadlo s tím, že třeba někdo má rád rum, někdo má rád fernet, někdo má rád vodku, jo, někdo pivo, víno, nesměřitelný tábory. Já mám rád všechno třeba. Jo, takže, a myslím si, že podobně všechno má rád i Zdeněk Cíba-Ciboch, který je navíc odborník na cizí jazyky, takže nám o tom teď přijde něco povědět. Pojď, Cibo.
Nejdřív, prosím tě, než začneš, tak nám řekni, proč vypadáš jako debil. Hezký večer, děkuji za úvod. Vy jste si určitě všichni všimli a jako víte určitě, že je listopad a to je čas novembru. O tom se tady nechci nějak rozšiřovat, ale možná, že na závěr ještě malá zmínka. No, já bych se díval, kdyby to nebylo o Flixech, protože včera shodou okolností jsem potkal svoji bývalku, ona na mě kouká, jsme se dlouho neviděli. A ona na mě kouká a říká, ty jsi nějaký jiný. Ty máš vytrhaný obočí. Říkám, ty. Takže já jsem připravený na všechno. Jo. Jako navíc, ještě jako ty vlasy, to je úžasný, je to výhoda, vás zdravím, pánové, kdo tam ještě tam. Potom si sedneme k jednomu stolu, uděláme si platíčko, vajíčko. A je to obrovská výhoda. I o vlasech se nemluvil, opravdu jako debil kompletně. Dobrý. Má to obrovskou výhodu, jsem zjistil, že můžu urážet koho chci a nikdo mi neskřiví vlásek na hlavě. Takže já jsem si říkal, že když dneska budeme trošku natahovat, že se třeba opřu do nějakých jako problematik a že občas do něčeho kopíchnu, říkal jsem si, že třeba můžeme si píchnout do Židů, že jo? Co mají Židi nejoblíbenější strom, o který strom se nejraději opírají. Nevíte, obřízku. Jo? No, musíme to nějak natáhnout. Transvestiti, jako mají nejoblíbenější písničku. Nevíte, šel tudy, měl tudy. Ale dobrý, já to nechám. Chtěl jsem ještě katolickou církev, ale do toho se už nebudeme pouštět. Já proč jsem dneska večer si zvolil cizí jazyky, připravil jsem si tady takovou malou pomůcku, protože tam toho víc. Jestli se někdo učíte cizí jazyk, já se učím 2. rokem a jsou chvíle, kdy jsem otřesen při představě, že jdu do ciziny a s někým se tam budu chtít domluvit. Protože každá ta kapitola tady, jako kromě té gramatiky a kromě těch slovíček má takový ty konverzační témata. A někdy to je opravdu zamýšlení tam, co jsou napsané ty slovíčka, nebo ty fráze, že prostě jsou sezazený tak, že si říkáte, to snad ani, no posuďte. Třeba mám tady první kapitola a to je porozumění. A jsou tady fráze. Mluvíte italsky? Co prosím? Rozumíte mi? Co jste říkal? Mám to zopakovat? Prosím, nemluvte tak rychle. Řeknu vám to ještě jednou. Jak prosím? Mám to hláskovat? Co to znamená? Takže to je jenom to porozumění. A to máte pocit, že se baví dva debilové. Není to. Teď si představte, že třeba do té Neapole do přístavu, že jo, chcete se tam s někým porozumět. No a pak jsou tam takový ty, nejvíce to teda samozřejmě týká takových těch turistů, kteří jako jedou někam a musí mít třeba pod kontrolou čas, jo. Tady. To je absolutní drama. Kolik je hodin? 5:45. Mohl byste mi říct si přesný čas? Před chvílí bylo 9. Kolik ukazují tyto hodiny? Pravé poledne. Zdá se, že jsme v časové tísni. Ano, je největší čas, abychom šli. A jedu dál, teda. A to je, jako, ptáte se na cestu, jo? Přijedete někam, kde to neznáte, samozřejmě pochopitelně cizina, nejste tam doma, tak se ptáte. Jo? Tady, zabloudil jsem, poradíte mi? Je mi líto, ale neznám to tady. Ukážete mi to na mapě? Toto je špatná mapa. Mám odbočit doleva? Raději se zeptejte někoho jiného. A pak je tam ještě takový jeden konverzační klička a to je, kde je prosím nejbližší hotel, policie, veřejné záchodky. A oni vám na to odpoví. Teď případ ten poslední, jo, ty veřejné záchodky. Běžte 200 metrů rovně, pak zahněte doleva po 600 metrech doprava a tam se radši někoho zeptejte. Drama. To říkám.
Další, co tady je krásný okruh, a to jsou omluvy. A tam jako to by vás mohlo přivést až třeba k nějakému lehkému šílenství. Promiňte, nemusíte se omlouvat, promiňte prosím. Nic se nestalo. Můžete mi to prominout? Neomlouvejte se. Omlouvám se. A vy jedete na dovolenou a chcete, jako těšíte se, že tam poznáte spoustu nových věcí a že třeba půjdete do restaurace nebo že jste měli velký štěstí na hotel, ale pak tam čtete ty obraty a to je: pane vrchní, ten stůl je špinavý. Podívejte se na tu sklenici, je na ní rtěnká, lomeno vlas. To víno, lomeno jídlo, lomeno polévka, má divnou chuť. Tady chybí lžíce, lomeno vidlička, lomeno nůž, lomeno jídelní lístek, lomeno židle. A úžasný závěr, nemohu najít peněženku. A nebo v hotelu pro změnu nefunguje topení, lomeno sprcha, lomeno světlo, lomeno rádio, lomeno klimatizace, lomeno lampa. Nejde otevřít okno, lomeno skříň, lomeno bar. Záchod je znečištěný, lomeno ucpaní. Ale pak se můžete dostat i do situace jako podstatně závažnější, a to je třeba, jako když potřebujete vyhledat první pomoc. Tady je v bezvědomí, nedýchá, má zástavu srdce, má popáleniny prvního stupně, krev prýští z rány, neměl by raději nic pít. A optimistický závěr, sanitka uvázal zácpě. No, já už budu končit, ale tam úplně na závěr, tam je takový ten abecední rejstřík, tam jako máte ty slovíčka takhle spolu abecedy a to vám taky nepřidá. To samozřejmě, když se na to podíváte, ta slovní zásoba, třeba tady z okruhu rodina. V jedné italské konverzaci pro pokročilé je, beru to od A, aborto, to je potrat. Adulterio, to je cizoložství. Amnézia, perdita di memoria, ztráta paměti. Autopsia, to je prdel, to je pitva. Ceneri ale ceneri, polvere ala polvere. Prach si prach a prach se obrátíš. A potom je na poslední dependenza, a to je návyk. A to je vše. Buonasera, tutti ragazzi, grazie mille. Já vám děkuji, doufám, že jste se bavili. Miroček to možná zmíní, máme tady, Honza, máte takový košíček, na konci dáváte takovýto dobrovolný vstupný, tak na to nezapomeňte, když se budete dobře bavit. Posledně nám tady nechali 5 kilo. Každý. Díky. Zdeněk Cíbacibov vás pozval na dovolenou do Itálie. Tak, já jsem si tam nechal ty poznámky, ale o skleroze to bylo minulé, takže si to všechno teď budu pamatovat. Zdeňku, já jsem si tě chtěl strašně omluvit. Už jsem si zvyk. Vypadáš dobře. Velmi dobře. Ale určitě ne tak krásně jako další vystupující ozdoba dnešního večera, která zakončí tu první polovinu. Ale ještě než sem pozvu naší ozdobu, tak já tady marně koukám, nejsou tady, proč tady nejsou ta děvčata, jak byla tady v loni na jaře v první řadě? Taky nemocný, jo. Není to, že by se nějak obávali, nebo tak. Tak zdravíme samozřejmě všechny nemocné, do kamery zdravíme, jo, takže na jaře se na vás těšíme, ale teď se těšíme na Jindřišku Moravcovou, která nám poví něco, jak jinak,
než o dokonalosti, protože Jindřiška je dokonalost sama. Jak se směla půl roku? No, tam budu povinat. Jo. Jindřiška Moravcová. Já trošku jsem jako pak tady z toho rozložení teďka, jo, protože já chci na nás všechny vidět. Já původně tak jako koncipovaný, jakože interaktivně, ale tak vás toho vynechám, protože nevím, kam bych se obracela. Ta dokonalost, prosím vás, já k té dojdem později. Já chci tady na úvod říct, že zdravím Janičku Moravcovou, zdravím Honzu Formánka. Já jsem taky málem jako nepřišla, jo, ale rozhodla jsem se, nebo jsem se tak jako rozhodovala po tom minulém vystoupení tady, protože někdo jste tady byl, tak vám tak jako ve stručnosti připomenu, jak se to odehrávalo. Já jsem tady mluvila o tom středním věku, nadšeně, že optimisticky a tak, pak vystoupil tamhle kolega Malecký s tou fotografií té Jiřiny Švorcové. S Munzarem v posteli a začal mluvit o tom, jakože sex starých lidí. Byl Haničinec. Že by to snad nebo Haničinec. Že by to snad mělo být zákonem zakázaný, jsem to tak pochopila, jo. A bude to tak jako skrouhlo. Bude o nich řeč. Já právě nebudu do toho zabrušovat, a ještě, že jsem se zeptal, o čem budeš mluvit, takže já se rozšiřovat dál nebudu. No nicméně mě to v tu chvíli tak jako přišlo, oni se pak ještě shodou okolností odehráli jako jiný věci, že jsem si říkala, že bych se nad sebou jako měla zamyslet. 50 na krku, že chtěla jsem to řešit s kamarádkou, teď ji vypravuju, co si jako ten večer odehrálo, hele, a říkám, jsem myslela, že prostě jsem v tom krásném věku a teďka zjišťuju, protože nejenom jako, že si to myslíš ty, to jako, buď, ale tady jste se tomu smáli, jako říkám, tak je to asi nějaký jako všeobecně rozšířený postoj teda. A teď jí to říkám a ona už se mě podpořila a říká, ty děláš jako stand-up jako v tomhle věku. Já dělám v tomhle věku jako ještě i jiný věci. Líčím, jak jezdím na tom pěkně. Tak koukala a říká, tak nic, tak přehodnotím celý svůj život. Lezla jsem na ten Google, protože jsem začala vnímat, jako, že spousta těch předsudků prostě vůči těm ženám v jistém věku prostě furt existuje a zjistila jsem, že úplně nejvíc, paradoxně, jo, je těch předsudků právě v té věkové skupině, který se to týká. Jo, 50nice mi říkají, některé věci se mi říkají v 50 jsou trapný, nebo se něco nenosí, nebo ty si jdeš jako na techno, jdu, jako ano, a měla jsem třeba 5 let zpátky ještě takový to cukání, jako že si tam budu připadat jak pedagogický dozor, ale jako jdu tam a v té mlze vidím ty mladé tváře. Nikdo jako z těch jako mladých spolužáků mýho syna neřekne, co tady děláte. Mi řeknou, Tomáš tady není. Já vím, že paří jinde. Jsem si přišla zatančit. A je to pohoda. Jo, ku podivu, já nevím, jestli si pamatujete na mládí, jako jestli jste nějak jako odsuzovali, jako ty starší, tam byla moudrost a to. Já se ještě vrátím vlastně k tomu Robertovi, protože já jsem zjistila taky, já na tom Google jsem teďka docela často, že ta Jiřina Švorcová, to jsem nepoznamenala, byla v té době, kdy byla focená, nebo tady v té inflagranty situaci, o 3 roky mladší než já jsem. Jo. A ukaž to paždí. jako je jiný. Já rozumím. Ale To totiž zmáknu. teď by mě třeba zajímalo, jaký podpaží měla babička Prošková, jo, protože
To byla jako další věc, která mě napadala jako v tomhletom období, že když si jako jsme v těch věkových skupinách, že babička Prošková od té Boženy Němcové, když přišla na to staré bělidlo, byla jenom o 2 roky starší, než jsem já. Tak jsem v takovém jako divném věku na to, abych byla zatracovaná jako Jiřinka Švorcová, nehodnotím její osobnost, jo, ale prostě, že na to byla a s tím já jsem solidární, Roberte, takže to jako podělal. Ale dobře, a babička Prošková, která už trousila ty moudra, si říkám, tak mám ještě čas, jako, jo, to ještě nemusím. Ještě jako nějaký teda za ty 2 roky navstřebám a říkám, ale měla bych si nějak jako pospíšit, abych teda nějaký ty moudra pozbírala. A teď jsem úplně jako, jak je nejlíp jako nazbírat, než dělat nějaké chyby, že jo, a nevyhovovat nějakým těm předepsaným věcem, nebo klip se píšou. A dostala jsem se do zajímavého psychického stavu, protože teď jsem si zadala do Google, to si dejte. To je velký jako poznatek. Ženy 50+, rady, jak to přežít. A hele, jedna se nezastaví a nemůžete si vybrat. Já jsem si myslela, že jako nemám problém s rozhodováním, ale teď nevím, jako, jestli mám obejmout svoji vnitřní holčičku, nebo v sobě hledat bohyni, cvičit jogu, tai chi, nebo si dát opravit prostě od estetické chirurgie. Ve chvíli, kdy zadáte do Google prostě takovýhle dotaz, tak vám začnou do mailu, na Facebook chodit ty reklamy, které odpovídají prostě této věkové kategorii. Mně začaly chodit reklamy na estetickou chirurgii. Nevím, co chtěli mít, nikdy mě neviděli. Trošku omlouvám, nebo jestli si projeví můj profil, nevím, ale to já jsem vyloučila, já jsem hnedka jako označila, že to je pro mě nevhodná reklama, mně to přijde jako neekologický. Jo, ty botoxy a tak. Já nevím, jestli jste se zajímali, mimochodem, co se děje třeba s těma implantátama, s tím botoxem, když prostě ta nositelka toho zemře. Víte to? Pískaj. Co? Pískaj. To jako o zvukových projevech jsem nic jako neslyšela, ale ono se to jako nevyjímá z těla, totiž nesmí se porušit, jako, jo, tady je ochrana taková, prostě nesmí se jako u toho neboštíka, nebo v tomhle případě neboštít, ale oni už i ty chlapy jako si dávají ty botoxy. Nesmí se porušit integrita těla, nesmí dojít k té dehonestaci, když jako nechápu, že podle mě už jako tím té dehonestaci trochu došlo. A musí se to spálit. A teď ono to dělá, jako ten silikon, tak sice za nějakých okolností schoří, ale ne při té teplotě, kdy se pálí tělo. Jo. Takže v té peci kremační je takovej prostě cucek. V lepším případě se to nalepí na stěny té kremační pece. V tom horší to ucpe trysky. A bacha, když si teďka vemete, jakože v mojí věkové skupině je to teď docela populární, páč, ta honba prostě zatím, aby byly ty ženy krásný. Vemte si, v jaký jsme generaci, Husákovi dcery. Je nás hodně. Jestli třeba 50% z nás jako nějaký takovýhle věci má. Teď to začne v nějaký čas, nebudou fungovat krematoria. Jako hrozili při covidu, že budou mrazáky na ulici. Ne, ty tam budou, až prostě se budou spalovat silikony. Možná se zaměřím na to, že navrhnu nějakou změnu zákona, nevím. Každopádně tím, jak jsem jako odklikla, že už nechci tu estetickou chirurgii jako vidět, začaly chodit jiný návrhy. Jakože switch face jogu. Jo, vidět? Víte, co to je? Ne?
bych vám převedla, ono to vypadá komicky, tak kdybyste se nesmáli ničemu jinému, tak udělám nějakou tečku. Ale prostě, to jsou různý cviky a teď se tím fakt, jako jsem zjistila, že se tím živí kde kdo. Jo, spousta prostě ženských tam ty vrýly a ty příběhy a to každá druhá, prostě každý druhý okýnko na tom Facebooku je, jak někdo ukazuje, jak se mu masíroval, cvičit prostě. A teď to slibuje, jako, že zmizejí vrásky, že prostě budu mít jasný oči. Teď zjistěte víc, kliknete a chce to po vás platit, že jo? Tak to já teda nedělám, já si vždycky vystačím s tím trailerem a podle toho cvičím. Jestli jste si to všimli jako od posledka. Že to je lepší, že jo? No ne, je to jako nesměla bych se smát, ale když se nesmím, tak se to má to tady čáčí. A i jsem měla třeba, že jsem po různý masáže, které slibovaly, jako, že budu mít plnější jako rty, jo. Já jsem strašně chtěla, protože mě třeba klienti jsou takový citliví a já nechci, aby se mě báli, oni říkají, že mám jako přísnou pusu. Říkám, tak s tím něco udělám. Si masírovala prostě podle návodu. Měla jsem jako rty, jak Angelina Jolie. 3 dny, než mi opadl otok, jo. Já jsem měla pocit, že když to budu dělat nějak jako víc, že to bude tak ne. Ale někdy to vyzkoušejte. Já nevím, jako nikde jsem neviděla ty fotky přetapu a je na tom zarážející, že to jako všechno ukazují 30letý holky, že? Nemůžeme úplně posoudit, jestli je to funkční nebo ne. Uvidíme za půl roku, jo? Já u toho hodlám vytrvat, protože když už nic jí, tak je takový příjemný relax. To je docela jako dobrá věc. A já jsem tak jako nepředloženě slíbila asi před měsícem na Facebooku, že dneska budu mluvit o tom, jak jsem jako z takového módu musíš a všechno dělat, kdo mě zná, tak ví, že dám 3 práce, do toho děti, starý rodiče, prchlici a tak něco. A vždycky mi přišlo takový divný, jako když mi někdo řekl, že nikdo na něco nemá čas. Jak nemáš čas? No, mám plný diář. Ty za výmluvou se dá vlepit stránka. No, to já jsem jako dělávala. A teď jako přece jenom musím jako uznat, že ten přicházející věk prostě vám dá poznat, že zákon zachování energie opravdu jako působí a já jsem zjistila, že to na mě začíná působit jako ve chvíli, kdy jsem jako začala zkoumat, jak moc dobře jsem to tam vlepila v tu stránku, jestli to nešlo přelepit dál. Pak ten Málecký s tím výstupem říkám, a tak já si dám trošku jako víc pokoje a toho relaxu. Ale zase, jak mám víc času, prostě tak zase víc jako čtu a poznávám, jak jsme jako... Ono to taky souvisí s tím, jak Honza tady mluvil o těch rozporech. My jsme si mysleli, že bych měla jako se blížit k té babičce Proškový, že jako získám nějakou tu moudrost. Já jsem většinou z matku než dřív. Protože jsou takový jako rozporuplný rady k tomu, jak být dokonalá, jak být spokojená, že ona stačí, když pojedete někdy vlakem, koupíte si ženský časopis. Koupil jste si někdo někdy ženský časopis poslední dobou? A co? A bylo tam určitě, já nevím, první, druhá, třetí stránka, něco takového, pojď sama s sebou, měj se ráda, jaká seš, bylo to tam, že jo? Já to píšu, tak to musím Musíš, potom, no. Jasně. Takže zase za to můžeš, Málecký může za všechno. Já si kupuju s ženskýma. Ale nevím, co tam píšou. Ale teď je to takový, jako, že mají být ty ženy spokojený s tím, jaký jsou, jako tak já si úplně řeknu, tak dobrý, já jsem blbá, tlustá, budu se mít ráda. Otočíte stránku a tam, jaký máte být v obočí. Mimochodem, pánové,
já nevím, jako nakolik jste vzdělaný, ale nepřihlásili jste se, že čtete ženský časopis, ale určitě koukáte kolem sebe. Víte, co je teď jako nejdůležitější, jako partie na ženě, který jako nejvíc ženy věnují pozornost. Tady jako v té společnosti to tak jako patrný není, ale obočí. Jo, teď se to laminuje, češe, tetuje a tak. Jsi někdy jako... Víte to, že jo? Ne? Tak... A to říkám, třeba k tomu taky dospějete, jako touhle dokonalosti. Ale to je teď jako strašná věda. Tak kdyby se vám, pánové, někdy stalo, jako že ta vaše žena vypadá jako buď jako Marfuš, nebo že se strašně diví, pochvalte jí to v obočí, jo, protože určitě si dala strašnou práci, bolí to, když se to jako buduje a stojí to strašných peněz, oceníte to, jo. Takže jedna věc, jak má vypadat obočí, jak mají vypadat vlasy, jak má vypadat krásný nalíčení v tomhle věku, pro tuhle příležitost. Těch rad je strašně moc a vystavuje to ty ženy nesmírnému tlaku. A já tady skončím takovou věcí, zase jsem byl trošku chytřejší a asi jako serióznější. Byla zjištěná taková věc po dlouhatánském mnoholetém výzkumu, že ženy dnes, 50, jsou o polovinu méně spokojenější a šťastnější a méně sebevědomější než jejich matky v tomto věku. Řekli byste to? Právě protože jsou vystavovaný tadyhle těm všem jako útokům, takže já jsem se rozhodla, že už nebudu číst. Ten příští stand-up, jako tady vytrousím nějaký to moudro, jako ta babička trošková, jako ten hezký večer. Jindřiška Moravcová nám tady z kapsáře vystřihla stand-up. Prosím vás, ještě než bude přestávka, mě jenom napadlo, jak jsi mluvila o těch ženských časopisech, tak jako v těch, co čtu já, tak ty ženský se fakt nemají za co stydět. A vlastně jsem si uvědomil, že taky vlastně domů nosím takový ženský časopis. Vždycky to beru jako by manželce, dávají to dole u vchodu a je to ten leták do Lidlu. Je to moc? Ty jsi se smál, paní jsem mračila trošku. Takže si dáme radši 15 minut přestávku a po ní budeme pokračovat. Začínáme ve 21:05. Přestávka. Takže přátelé, máme 21:06. Jdeme do druhé půle. Já ještě jsem o přestávce odposlech pár takových dobrých hlášek, takže teď budu vykrádat otázka. Tamhle Honza Civin mi dával hádanku. Víte, jak se řekne slovensky silný vítr? Ficák. Honza Civin mi to řekl. Kde seš? Tamhle. Jdeme do druhé půle. Já se musím zeptat, protože budeme mít dva vystupující, jestli náhodou by třeba nikdo nechtěl tu dvojici rozšířit na trojici. Ne? To já se ptám pořád manželky dole to, ale... To mě dneska v autě taky napadlo udělat takovou anketu. Ale jsou tu děti, taky nebudu říkat. A není po 10, nebo máma. Jo. Tam mám rád takový průzkumy. Prosím vás, kdo je tady z vás jako pár? Normálně jako kdo je tady jako spolupár, ať drží ruku nahoře, jo? Dobře. A kdo z vás vlastně touží ten pár ještě rozšířit třeba na 3? Já tady mám několik trouhelníků. Výborně, děkuji za upřímnost, to je tady.
Můžu být ten třetí. Tam je práce, on taky má. Já se hlásím Janičko jako ten třetí. Dobrovolný. Ano, kdybyste potřebovali někoho třetího, tak se taky hlásím. Jindříško? Ne. Jo, vy jste dali ruce dolů. Jdeme, prosím vás, jdeme dál. Já mám ještě něco jsem měl na srdci, ale ono to možná... No, druhou půlku zahájíme tím takovým ohlášením, že ono asi o tom trošku i ten výstup bude. Od jara se nám událo spousta událostí nových v rámci tady našeho stand-upového kolektivu. Například muž, který teď vystoupí, se stal mužem. Oženil se, Robert Malecký. Takže ho jsem pomalu pozvu a než sem přijde, tak ještě tady mladou paní také zdravíme, celou rodinu. Takže Malecká, já jsem jim na té svatbě fotil. Já jsem se celý život vyhýbal být svatebním fotografem, a letos dvakrát a 2 týdny po sobě. U vás to stálo za to? Ne, dobrý to bylo. A jenom jsem si vzpomněl, ještě jak jsem tady fotil toho Honzu, tak jsem si právě vzpomněl na to, jak jsem ale kdysi svýmu kamarádovi fotil na svatbě, protože mu vybuch fotograf, a on je fotograf, ten kamarád. A teď, já nevím, jestli jsem to tady neříkal. Říkal jsem to, jasně. A říkal jsem už to tady? Ne. No jak mi dali ten foťák těsně před tím obřadem, a tam přijel jako host a říká, vybuchla mi kámoška, teď mi dal ty foťáky, říká, budeš nám fotit? Říkám, no tak dík. To je pěkný, že když se přijdete na svatbu pobavit a najednou tam prostě běháte s foťákem. Ale teď to bylo někde na nějakém zámku a teď nervy, že jo, docházelo k tomu polibku. A teď oni se tak k sobě naklonili. Já jsem se blížil s tím foťákem a on takhle se odtáhl a říká, jdi dál, bude to zdeformovaný. No ale pozvu jsem teď novomanžela Roberta Maleckého, který má stand-up na téma manželství, masturbace a sex starých lidí. Já musím reagovat na všechny své předřečníky. Především, já měl kamarádku, která také jako profesionální fotografka fotila svatbu cikánskou a vyfotila ji takzvaně na plech. Víte, co znamená ve fotografickém žánru fotit na plech? To znamená bez filmu. A pak jim to musela jít vysvětlit. Ale to jenom jako, že jsou horší věci, jo? Nicméně předřečníkům, já jsem si tady dělal poznámky tam, jak jsem seděl, protože to není jen tak. První osočení, který jsem tady dostal od Jindry, že nemiluju dostatečně Jiřinu Švarcovou. To není pravda. Každý miluje Jiřinu Švarcovou a kdo ji nemiluje, teda kdo tvrdí, že ne, tak miluje Ilonu Čákovou. To je první věc. Druhá věc, rozdíl mezi Munzarem a Haničincem, to nemůžu přejít. Luděk Munzar je ten člověk, co chodí po lese, vidí strom a řekne, strom. Jo, obejme strom a je okolo toho asi 80 dní nějakého pořadu, kde Munzar objímá stromy. Haničinec, klíčové slovo, dosadil syna do sedla. Jo, to je velký, to je ten seriál o těch koní, tam jo, běhají, jo, čili Haničinec, Munzar, aby bylo jasno. Tak, a pevné rty, včely. Já jsem si letos pořídil včely. Na pevné rty funguje žihadlo, pokud nefunguje jedno žihadlo, funguje 30 žihadel, prostě je to super paráda botox, jo? A je to ekologický, teda mimochodem, jo? A poslední věc na úvod, já jsem tady nepřesně titulován jako Robert Malecký, to není pravda. Já se jmenuji Robert Malecký. Právě to byla ta změna toho příjmení a k tomu dojdeme dneska. Čili
Teď teprve přichází okamžik, já vás jako vítám, pohodlně se usaďte a začíná další díl naší seance, naší autoterapeutické skupiny, tentokrát na téma manželství, masturbace a sex starých lidí. Já jsem minule, už to tady bylo zmíněno, tady jako rozebíral to téma sexu starých lidí, například té známé fotografie a té známé scény ze seriálu Žena za pultem, kde ten Petr Haničinec, jo, a jenom ta klíčová slova. Petr Haničinec, Jiřina Švarcová, postel, hodiny, sektorový nábytek, dobře prosolené podpaží paní Jiřiny. A ta konkluze toho mého příspěvku byla v tom, že existují fotografie, které dokážou člověka navždy zbavit jakékoliv možnosti, že by měl ještě někdy zájem o nějaký sex. Tahle tak nepatří a je to o to horší v situaci, kdy si člověk uvědomí, že je o 10 let starší, než byli ti herci v době, kdy tu slavnou scénu natáčeli. Jo? Tím jsem minule končil, Indro, a mezi tím jsem se oženil. To samozřejmě říkám bez jakékoliv souvislosti. To bylo na jaře a abych tady jakoby umravnil, nebo nedošlo k těm zástupům těch gratulantů, tak musím zároveň říct, že jsem si vzal tu samou paní, se kterou už jsme byli ženu, ze kterou jsme byli 10 let rozvedení. A vy si asi dokážete představit, že taková svatba opakovaná je předmětem nějakého vyjednávání. To už není jen tak jako... Takže my jsme na to poslali jakoby... Nejdřív jsme jakoby vytvořili ty podmínky, za kterých by to jako bylo možné, jsme to tam poslali. A pak jsme na to poslali týmy našich právníků. Došlo k nějaký negociaci a není tady náhodou přítomen rozvodový právník, může? Můžeme dál. Nebo občas se někde jako vyskytne a to je člověk, se kterým to není jako úplně. Roberte, ale zaznamenává se to. Jednoduchý. To my víme, to pořádku. Tak a já jsem v nějakou nestřiženou chvíli toho předsvatebního zbližování udělal takový slib, který se pak teda stal ze strany právníků mojí ženy, kterou zdravím, to vítám, on tak, který se stal jakoby, no prostě jsem slíbil, že už nebudu dělat stand-upy o ní. Já mám zase svoje právníky, který jako říkali, no, tak jsme jako udělali takzvaný test proporcionality, to je taková jakoby porovnání síly právních norem, a dospěli jsme k tomu, že já jakoby novomanžel, což možná ještě pořád jsem, to se uvidí teprve. A když jsem se učil, tak ona říkala, varuju tě, jak bude rozvod, jo. Tak nevím, tak jako udělali jako porovnání těch síl těch právních norem a zjistili, že jako projev toho novomanžela má vyšší právní sílu, až jakoby na úrovni skoro ústavního práva, oproti tomu slibu, který je daný jakoby maximálně v nějaký rovině občanskoprávní, jako rodinného práva a tak dále. Čili jakože promluvit na to téma smím. Já jsem na to téma promluvil, na té svatbě už, jako, teď to teda opakuju, což zase, ale zase po 3 měsících se ta vidina toho rozvodu může uživit trošičku jakoby míň, jak to říct, řekněme, že může být přijatelnější. Čili teď už víme, jako proč o tom mluvit smím, jo? Ta formální jakoby rovina jako je naplněna a teď si jako říkejme, o čem jsem tam jakoby vlastně mluvil. A já jsem si pozor,
filozofická rovina. Já jsem se jako říkal, to manželství, že, jako, co pro mě znamená to manželství a proč si vlastně brát stejnou ženu po druhé? To je jako otázka, kterou jako, vám dá třeba váš psychiatr. A já jsem tak jako se zahloubal jako do rovin toho významu, toho svazku ženy a muže a tak dále, teď se o tom hodně mluví. A říkal jsem, jako, on vlastně, co je největší hrozbou pro manželství jako sňatek nebo svazek muže a ženy? Největší hrozbou pro manželství je rozvod. Když manželství přežije rozvod, tak už přežije všechno. Já jsem tou dobou, když jsem teda do toho svazku znova vstupoval, tak už jsem měl za sebou vlastně úplně všechno, takže je to sportovství. Já už jsem vyhrál olympiádu. Že já jsem měl za sebou všechno, co člověk na poli manželství může jakoby dosáhnout, nebo manželství a svazku s ženama a dětma a tak dále. Čili já jsem měl třeba manželku, se kterou jsme neměli děti. To je docela známá historka, a to je celkem běžná věc. To je známá historka, která teda sice skončila jakoby kudlou vraženou do nohy, ale jako nějak dopadla. Jakoby, jo, děti se z toho. Pak jsem měl třeba matku dětí, která už nebyla mojí manželkou. Jo. Byla taková paní, tady vítám. A spolu jsme měli 2 dcery krásný, ale já jsem nebyl úplně sympatický. Takže ona se mě jako by nikdy nechtěla vzít. To je v tom vtipu, ne? Horáčková, Jiráčková, jak se potkala, říká Horáčková, tohle, proč vy si toho Nováka nevemete, když s ním kurva máte 7 dětí? On říká, no, když on mi není dvakrát sympatický, jo? Tak to bylo tam jako s paní. Pak jsem měl teda manželku, se kterou jsem měl děti, to jsem si teď podruhý vzal. A pak ještě byly, abych jako ten čtverec těch kombinací jako by úplně doplnil, tak jsem měl ještě ženy, které nebyly ani mojí manželkou, ani jsem s nima neměl děti, ale to jsem jako úplně nepatří, to cítíme. Když už jsem teda mluvil o tom, co je největší hrozbou pro manželství, tak je zároveň jako třeba říct, jak se cítí, nebo co je největší, jakoby největší, no. Vnímaný největší problém pro toho muže, který je rozvedený, no, to jsou přece alimenty, že? A já jsem přemýšlel, říkal jsem, jak se může člověk vyhnout placení alimentů, aniž by zároveň jako chtěl jít do vězení. A existují 2 způsoby. Jedním je smrt a druhým je svatba s bývalou manželkou. Takže jsme se prozatím vydali touhletou cestou. Když už tak byla řeč o právnictví, my jsme samozřejmě velmi záhy zjistili, že jsme v té speciální situaci před tím úřadem, protože oni tam na nás nastoupili s frázem a jako snoubenci se dohodli, vůbec snoubenci, nějaký kurz, pardon, snoubenci nejsem spolu žili 13 let, furt, celou dobu, tak snoubenci se dohodli, že budou užívat společné příjmení, to jsme užívali jako společné příjmení. A v tom mě napadlo, že by se to dalo jako víš, a to se týká takzvaného druhého příjmení. Jo. A já budu citovat přímo ze zákona a tam se píše, občan může užívat více příjmení pouze za těchto podmínek, prohlásil, a jedna z těch podmínek je prohlásil při uzavírání manželství, že spolu se společným příjmením bude užívat a na druhém místě uvádět příjmení předchozí. Čili Robert Malecký. Případně Tereza Malecká. Jo. Ten zákon navíc ještě jde dál a umožňuje, že nám to jako přechylovat. Čili teď tady máme přechylení, že bych byl Robert Malecká. Ten zákon tohle to úplně jako nebere, ale umí ano, čili to je, seznamte se, to je Tereza Malecký. No, my jsme to říkali tým matrikářce v těch Neštěmicích, kde jsme se brali, protože jsme nechtěli se brát tady
na Magoši, kde jsou tím Magoři úplně a tak. A tam se dělala ta paní z té matriky, ta matriční úřednice a my jsme jí to jako přednesli, tu prosbu, v souladu se zákonem a ona říkala, jak to říct, no, bylo to slušně, ale bylo to běžte do prdele, jakoby, jo, nebo zešílim, jako, nebo nevím, už mě nechte na pokoji, protože ona tam těch věcí bylo víc. No nicméně jsme to nevzdali a příště vás budu informovat, jak dopadla, že tentokrát se naši právníci spojili. Jsou to dobří právníci, zejména manželční právníci jsou vynikající. Takže do vás budu informovat o tom, jak dopadla ta právní bitva. A teďka k tématu masturbace, to samozřejmě nesouvisí. Nějak s tím, o tom jsem mluvil. Blíží se Vánoce a mě začínají chodit. Míro. Jo, mě začínají chodit taky ty nabídky, jako se jmenují třeba top 20 vánočních typů. A tak já do mailu teda, jo. A jeden z nich ten, cituji, prsa ani zadky nejsou to vaše. Nebojte, myslíme i na vás a představujeme dlouho očekávanou novinku v našem sortimentu masturbační nohu. Ale já jsem ve svém životě poměrně orientovaný člověk, liberál. Hodně liberál, čili jako mě nepřekvapí v podstatě vůbec. Mě tě výtahají v paneláku, někdo nasturbuje, já teda dělám. Máme to teda bohužel i to velký zrcadlo, tak jako špatně se mi to dělá, ale jako jsem ochoten, jako dobrý, každý má svoje. A tohle mě trošku jakoby zarazilo, jo. Tak jsem jako v tom inzerátu pátral dál. O co vlastně vůbec ne? Co to je masturbační noha, jo? Co vás napadne? Mně nenapadlo nic, teda jo, vás asi jo, ale dobrý, jako víte od mě, já nebyl jsem za stolik orientovaný, jako nejsem ve svém tématu. Tak, a tady se píše, je původně realistická, hevádně hebká, čemuž rozumím? Má nádherně vymodelované prstíky a taky něco navíc, vagínu na chodidle. Závěr, pronikejte hluboko do nohy. Ale jak je ta doba vlastně fér, taková, jak to říct, že nikoho nediskriminuje, tak si můžete vybrat, jestli pravou nebo levou. No nic. Trošku jsem se zasnil. Můžeš mi poslat ten odkaz? No to jsem zapomněl říct odkaz, prosím vás, u mě, jo. Ale na vyžádání. To na začátku ne. Takhle, já nemám moc co k tomu dodat, jenom bych teď rád uvedl vlastně posledního dnešního vystupujícího, který dorazil zdaleka, ale a který vlastně vůbec po celou dobu dnešního večera neví, o čem se tady bavíme. Protože je ještě mladý, nic z těchto věcí, o kterých se tady vlastně pořád dokola hovoří, nechápe, ale prozradil mi, že teda jeho výstup bude o krizi jeho první třetiny věku. Honza Houda. Krize třetiny věku. Jsme samozřejmě rádi, že tě tady vidíme. Jak dlouho jsme se vlastně tady neviděli? Rok. Nebyl jsem na plese, takže... No je to tvoje. Honza Houda.
Děkuju. Já se přiznám, já jsem docela nervózní. Já totiž jezdím na motorce a už jsem to skoro 10 minut nikomu neřekl. Já jezdím na motorce. A nejhorší věc na nás motorkářích je to, že nedokážou mluvit o ničem jiném než jejich motorka, na který jezdí, protože já jezdím na motorce. Naštěstí nejsem vegan, jo, protože to fakt nevím, o čem bych mluvil jako první. Je tady nějaký motorkář mimochodem, jinak. Tamhle jeden, to víme. Taky? Ještě někdo? Jo. Co máš za motor? Jinak vyndejte si mobily, svačiny, to bude tak na půl hodiny. Co máš za motorku? Teď už něco, co jsi měla, na čem jsi? Měla jsem Virážo, 11 Jo, 11 stovku, to je hezky. Já jenom 650 zatím, ale to, pak asi teda pokecáme, jako. Ale já musím od té doby, co jezdím na motorce, tak mi to zkazilo filmy nějaký, jo, akční filmy zvlášť, když vidím prostě nějakou akční scénu, ten hlavní hrdina ujíždí na mokrý vozovce prostě, bez helmy, před policajtem nebo před něčím. Teď krouhá ty zatáčky prostě, když ta přilnavost povrchu je prostě mnohem menší, že jo, ta motorka to není jako auto. Chápete, že jo, motorkáři chápou prostě, jo. Já tam jenom sedím prostě, koukám na ten film. Píčovina. To jim nežeru prostě. To je jako když v Brně občas zpívají na ulici, že jo, nějaký takový umělci. Teď jsem jednoho viděl, on tak jako hezky zpíval, takovou, hrál na kytaru takovou hezkou motivační písničku prostě, jo, pozitivní, a najednou verš prostě, a odpověď je Ježíš prostě. Tak já to jenom stojím a... Píčovina. Ale na nás motorkářích je dobrý to, že my jsme vlastně taková jedna velká parta. I když se neznáme, potkáme se někde na pumpě prostě, to jsme prostě největší kámoši, jo. To je jako jsi v parku, když se začnou očuchávat prdele prostě. Kámo, ty vole, motorka, jo, je to, kolik to jede, ty vole, máš držák na mobil, hezky, dobrý, ty vole, kámo. A jednou za čas prostě potkáte někoho, kdo má stejnou motorku jako vy. A to je prostě jak dva psy, co zjistí, že jsou stejná rasa, prostě kámo, stejný, ty vole, co máš, to je brába, ty vole, držák na mobil, ty vole. Jo, takže to jsme my motorkáři. Pak se mě třeba na to zeptejte, ale moc nedoporučuju, teda je to, když si pustíte podcast, který vás moc nezajímá a nejde vypnout, takže na vlastní nebezpečí. Já jinak bydlím v Brně teda už asi půl roku, takže už jim skoro rozumím. Oni mě taky. Ale oni tam tak jako mluví spisovně, že jo? My řekneme celý týden, oni řeknou celý týden. Na to se mi teda zvyklo dlouho, ale už jsem se na to celkem zvykl, už se na to zvykla i moje navigace. Já jsem teďka někam jel a ona, dojeli jste do cíle. A já se rozlídnu a já jsem v Cejlu. To je takový brněnský Mojžíš vlastně, taková go-zóna prostě. Tak to bylo, jak když jsem jednou tenkrát v Kauflandu omylem zabočil do oddělení vložek dámských. To bylo prostě, snad se mě nikdo nevšimne, choď tam zpátečku prostě, nenavazuj oční kontakt. Dobře. A bydlím v Brně hnedka vedle hlavního nádraží, což má tu výhodu, že když mám chuť na heroin, tak mám kousek, jo. Když na kokain, tak na magistrátu tam taky není daleko. S Vaňkou si tykáme, říkám jí maky, ruličky do ručky. Jo. Ale tu nevýhodu to má, že protože jsem pak jako ten byt mám hned vedle kolejí, tak mi tam jezdí vlaky prostě. To je nepříjemný, dělá to rámus, že jo, to. Ale pak jsem zjistil, že tam je jeden dopravce, Moravia, jo. Oni mají vlaky, každý vlak je pojmenovaný podle nějaký odrůdy vína. Normálně to je napsaný na boku toho vagónu. Jsme na Moravě, že jo, tam, takže podle čeho jinýho. A od té doby, co jsem to zjistil, tak jsem začal hrát takovou jako zábavnou hru. Říkám tomu ostře sledované vlaky. A v podstatě každý ráno si přednu na terasu pod sebou 20 různých flašek, různých odrůd vín.
a vyhlížím vlaky prostě, jo. A od té doby mi ty vlaky nevadí. Když se viděli ty moje očička, jak se rozsvítí prostě, když slyším vlak. Jo, a teď jeden třeba slyším a už za rohem. No, on to je reggae jazz rovna, ale cílem té hry je prostě napočítat co nejvíc těch vlaků. Já tady mám takovou herní listinu. Tohle je myslím z minulého čtvrtka. A teďka takže 8:49 Hibernal, 9:14 Chardonnay, 10:01, já to nebudu číst celý, jo, ale pak tady třeba 11:16 Francovka. Ještě 2 deci Francovky, nic moc. Nemusel čistit zuby potom. Pak modrý Portugal, dobrý. Pak 12:16, teď většinou prostě jezdí vlak, 2 vagóny, jmenujou se stejně ty vagóny. Ten název je napsaný na každý ten vagón. Ale tady, já nevím, jestli mi to udělali schválně, ale prostě tady na jednom z těch vagónů Merlot, jo, což je prostě červený, suchý, a na druhém Pálava, což je prostě sladký, bílý. Tak jsem si musel namíchat takový růžový, polosladký. A od té doby už to šlo z kopce. Pak tady nějaký rulanský, asi to už moc ani nepřečtu. No a pak já totiž vždycky většinou usnu, nevím proč. Probudím se většinou poblitej, asi nějaká viróza, no. Ale vlak jako pořád jezdí, ale už je tma, že jo. Takže já to nepřečtu, že jo, tak se musím domýšlet, takže... Asi absint. Kdybyste někdo chtěli jízdní řády na čtvrtek, můžu vám to kopírovat. Musíte si z toho sundat cucky jenom. No, já jsem vám ještě chtěl říct o tom, čemu nerozumím. Jo, třeba mi s tím můžete pomoct. Jsou 3 věci, jenom pak už všechno chápu. Já třeba nerozumím tomu, že vždycky, když prostě zapnu vodu ve březu, tak vždycky přímo pod tím proudem je lžíce. Prostě. Vždycky. To nechápu. Jako, ty si neumyl mě, tak já umyl tebe, no. Nebo čemu ještě nerozumím je, že dáme jídlo, začalo rozvádět erodixity. Jo, jako když máte chuť na pizzu nebo masturbační nohu, prostě. To nevím, jestli tam mají. Já nechápu, kdo je ten koncový zákazník, prostě, kdo má jako... Představte si, čemu vystavujete toho kurýra, prostě, který to tam musí jít vyzvednout a musí vám to předat a u toho se vám podívat do očí a prostě oba víte, prostě. A mě je trapný, když prostě objednám pizzu a k tomu zmrzlinu, prostě. On ví, že s ním tu pizzu a tu zmrzlinu prostě najednou. Víme to prostě, ale a že bych si objednával prostě jako masturbační nohu nebo něco. Nechápu, nerozumím prostě. A pak čemu ještě nerozumím, a to je poslední, čemu nerozumím, pak už je mi všechno jasný, je dubová kůra. Jo? Já jakoby chápu, že dubová kůra je dobrá na hemoroidy. Ale nechápu, jak na to někdo přišel. Jako ten první člověk, co na to přišel, co všechno musel zjistit, že nefunguje. Než byl prostě tak zoufalý, v bolestech, že prostě tady někde opřel o dub prostě. Tak co už, nemám co ztratit. Ty vole, to funguje. Pojďte to zkusit příště, ty vole, to je nechápu, no. Nebo vůbec jako první někdo, kdo udělal něco, že jo? Třeba první člověk, co dojil krávu, jako co čekal, že se jako stane, jako No pak za půl hodiny přijde do vesnice prostě s kýblem. Chlapi, koukejte, co jsem našel, když jsem...
byl venku. Nebo první člověk, co dělal base jumping, prostě, jo. Vezmete si na sebe plátno v podstatě a skočíte z útesu, jako, no. Si představte, že jste ten první člověk, teď vám někdo přinese ten wingsuit, prostě to plátno, no, tady to si vezmeš a skočíš dolů. Já bych měl otázky třeba, jako, bude to fungovat, nebo je to jako oskoušený. On řekne, ne, ale viděli jsme ve verku, jak to dělá. No. Já bych asi nesvěřil svůj život do ruky prostě někomu, kdo čerpá své fyzikální znalosti z Batmana. Vlastně. Proti gustu. Tak to jsou věci, čemu nerozumím. Pak ještě bych se vám svěřil s věcma, kterých se bojím. Já se třeba bojím velryb. Jo, jako ta představa, že se topím hluboko v oceánu a teď jenom slyším prostě to zvuk velrybu, teď nevím, jestli je dobaří, prostě nevím, jak oni to mají. Ale prostě to mě děsí, což je dobrý, že když jako nejbližší moře je někde, prostě kdo ví kde. Ale zase na druhou stranu jsem vždycky chtěl jít na pozorování velryb, prostě. Ale to je bez šance, prostě, jako bejt na té lodi pod náma ty prostě velryby. A tak bych zkusil aspoň jako pozorování velryb. Jo, a to je prostě z bezpečí na břehu prostě, bych pozoroval lidi, co pozorujou velryby, prostě dalekohledem. Já myslím, že viděl velrybu teď. No ta příroda je úžasná, co? To je prostě, to je skvělý. Tady položím. A pak čeho se ještě bojím, jsou pavouci, to je trochu trapný, ale oni vždycky lidi říkají, ten pavouk se tě bojí víc než ty jeho, že jo? Ale já jsem nikdy ještě neviděl pavouka, který by utíkal ode mě a u toho řval prostě člověk! A u toho se pochcel a posral prostě. Takže nebojí se vás ty pavouci víc. A jinak jsem odvážný, prostě už se pak bojím jenom tmy. Respektive jako bojím se jít sám na ulici po setmění, protože já totiž chodím docela rychle. V podstatě když jdu, tak předcházím běžce. Jako. Což je divný, protože když si jdu zaběhat, tak mě předchází chodci. No. Když jedu na kole, tak mě předbíhají běžci, nevím. Ale prostě když jdu, tak je to fakt jako tempo. A když jdu sám v noci někam domů prostě, tak se dost často stane, že někoho dojdu a dost často je to prostě sama žena na ulici prostě. A toho já se děsím úplně nejvíc. Kdyby věděla, jak já se cítím v tu chvíli prostě, protože já jí doběhnu, že? A já chci jenom jít domů, já chci jenom jít domů, jako. A teď ona dřív nebo později si mě nějak všimne, projdu pod lampou, hodím prasátko nebo něco takového, tak se mě všimne a teď prostě vidíte ten strach v očích, prostě už jak připravuje Petřák na to. A já v této situaci nemůžu vyhrát, tam prostě všechno, co uděláme špatně. Já můžu třeba zrychlit, že jo, tím jakoby zkrátit to utrpení, pak jí předběhnout dobrý v pohodě, ale tím jako zvýším tu úroveň toho děsu a kolikrát i třeba ten Petřák taky použije. Já už jsem prošel tolika oblačnama Petřáku, v podstatě už jsem imunní, jako můžu. A nebo můžu právě naopak zpomalit, pěkně pomalu, jako to jí vyděsí ještě víc z nějakého důvodu. A nebo jsem zkoušel i třeba už jakoby z dálky volat prostě. Já nejsem sexuální predátor, já jenom chodím rychle, neboj se. To taky nefungovalo prostě. Ale pak jsem na to prostě objevil trik. A to je geniální, já vám ho prozradím. Šel jsem domů prostě v noci takhle, měl jsem hlad, koupil jsem si pizzu. Dal jsem si ji prostě, nechal jsem si ji zabalit do krabice, vzal jsem si ji s sebou. A teďka jdu po ulici a samozřejmě někoho doběhnu, samozřejmě je to sama prostě bezbraná oběť, teda holka. A samozřejmě se mě všimne, že jo, teď se otočí a místo toho obvyklého strachu v očích, prostě bledá prostě to, ona udělá. Protože já jsem najednou byl jenom týpek s pizzou prostě, jo.
A je dokázaný, že nikdy nikdo, kdo prostě měl v ruce pizzu, nikdy nikomu neudělal nic špatného. Je jedno, co v té krabici je, tam můžou být prostě usekaný lidský prsty, ale prostě nebyl jsem najednou hrozba. Jo. Já vám to předvedu ostatně, jo. Já si od té doby nosím krabici prázdnou, protože se nějak potřebuji dostat domů, že jo. A teď to porovnejte, když za váma jdu, jako jo. Takže tohle zaručeně funguje. Já se vám musím přiznat, teda já jsem tu krabici zapomněl doma, takže já jsem musel ještě jít do pizzerky a poprosit o prázdnou krabici, že ji potřebuji jako. Oni jakože v pohodě stále mě 20 teda, ale oni nevěděli moc, jak to namarkovat, jo. Jak to tam markoval pizza, bez ingrediencí, bez těsta, takže jenom na krabice. Můžete to vyzkoušet taky, tahle krabice je moje, to vám nedám. Pořiďte si svojí, prostě, stojí 20. Jo. Tak, nějak navázat. Jo. Já jsem byl teďka v IKEA. A IKEA je dobrá, IKEA mám rád. Akorát mi vadí, že prostě ke všemu dávají imbusy. Jo. Tam si koupíte židli, dostanete 4 různé imbusy, 4 židle, dostanete 16. Skleničku prostě dostanete imbus. Ke všemu jsou imbusy. Mně se prostě začaly doma hromadit imbusy, až to jako začal být problém. A já jsem přišel na to, jak to vyřešit. Já třeba u sebe jako nenosím drobný, ale začal jsem u sebe nosit imbusy. Takže když se mě prostě někdo na ulici zeptá, nemáš prostě jako drobno, tak řeknu, hele nemám, ale nabídnu imbus. Jo? A to funguje, to oni jako rádi. Akorát mi od té doby začaly jako mizet díly z motorky, nevím, jestli to nějak souvisí. Ale co mi ještě na IKEA vadí, nebo je to, spíš mi to přijde taková promarněná příležitost, že oni vlastně ty krámy zavírají na noc a přitom tam mají už jakoby vybavený pokojíčky, podle mě by to měli pronajímat, prostě jako Airbnb. To je prostě škoda, že jo. Akorát nevím, jak vyřešit to, že by jim tam lidi chodili na ty vystavované záchody, no, protože většinou nejsou zapojený, takže to ještě jako nemám domyšlený. Ale ještě mám dalších pár takových nápadů skvělých, na kterých vydělám. Já věřím tomu, že se můžu podělit s váma, že mi neukradnete moje duševní vlastnictví. Jo, dobře. Tak Muzeum mozkových figurín, jo. To už, teď si myslíte, že jo, to už existuje přece, ne? Ale tohle by bylo vysloveně jenom, protože co to je opřít se prostě o Toma Hankse, který je z nějakého vosku, to není prostě zábava, nebo to není, tak tohle by bylo jenom z vosku, z uší toho člověka, který je z toho udělaný. Aspoň to má nějakou autenticitu prostě jako. Já jsem myslel, že bych začal Tomem Hanksem, teda Tomem Cruisem, protože to potřebujete jenom takovou hromádku prostě. Myslíte si, že to je dobrý nápad, nebo? Jo, no Tom Cruise si to nemyslí teda, ale já ho, ten už propadl horším jako větším kravinám. Takže na tohle myslíte, že nezbohatnu. Tak ještě bych mohl zbohatnout na, já mám takový nápad na seznamovací aplikaci. Máte někdo rádi seznamovací aplikace, přihlašte se! Jej! Ty jsi moc mladý, to ještě o tom nevíš, a ty jsi teďka po druhý ženatý, takže ty to nemá žádnou relevanci. Já to nesnáš, já nemám rád prostě, co to jako dělá s individuem, tím pádem s celou společností, prostě s kulturou toho dvoření, ale jak to z lidí dělá prostě jenom profily. A pak to taky nemám rád, protože já jakoby nejsem moc fotogenický, no. Já nejsem žádný kluk z plagátu prostě, no. Pokud by to nebyl plagát na hranou verzi božska stavitele po 20 letech, když začne mít bubek chronickou prostě bolest a stane se z něj alkoholik. A my takovýhle božci jsme tam jakoby v nevýhodě. Takže ta moje aplikace, vlastně jediný profilový fotky, které by byly povolený, jsou ty, které jako omylem vyfotíte, když vytahujete telefon z kapsy přední kamerou, prostě, jo. Takže já mám takový
zmatený, prostě mírně pootevřená pusa, jako, protože takhle jsou všichni lidi oškliví, všichni prostě. Jo, takže se pak můžete zaměřit, jakoby to smaže ty rozdíly, můžete se zaměřit prostě na takové věci jako ty důležitější, jako třeba osobnost prostě, nebo co má za motorku. No, jmenovalo by se to paleček, protože každý na té fotce vypadá jako palec, už se s obličejem, jako. A když se vám někdo líbí, tak prostě swipnete nahoru, jo, je to jako palec nahoru, prostě když nelíbí, tak prostě swipnete dolů. A je to dobrý nápad, prostě, to se neptám už, tohle už jako vím. Akorát na to potřebují vstupní investice asi 4,5 milionu. Takže až budete tamhle Honzovi dávat dobrovolný vstupný, tak aspoň budete vědět, že to bude na dobrý účel. A to je za mě všechno. Děkuju. Díky. Honza Hura. Přátelé, pokud tady není nikdo, kdo by se ještě přidal, tak jenom doplním, já jsem vlastně zapomněl ještě na jednoho Maroda. Dneska, nebo když jsme chystali 21. stand-up Maxu, tak se nám omluvil i minulý Benjamínek Jožin Daníhelík. On se omluvil, takže zamáváme mu do kamery. Ale on se omluvil, on totiž potom řekl, on měl problém se zubem, mu chyběl zub, on si vyrazil zub a říkal, já už nebudu nikdy vystupovat veřejně bez toho zubu. A kvůli stand-upu si překecal toho svého dentistu, aby mu to udělal ještě dneska dopoledne. Takže Jožin mělo to být velký překvapení, jo. Jožin mi ještě volal, říká, Míro, jdu tam prostě na 10. a v jednu, a to je taková ta náhrada, která se dává přímo do té čelisti, jo, takový, jako do té dásně, to fakt jako bolí a tak, říká, ale bolí to jak svině, ale jdu to přepít na hnátu. Ve 3 mi volal, říká, je to dobrý, bolí to míň a míň. V 5, když jsem jel, říká, ty vole, v 8 jsem tam, jo, a v 7 už mi nebral telefon. Takže až tady skončíme, můžeme skočit za Ježinem na Hanátu, možná tam bude mít premiéru jeho nový zub a budeme se na něj těšit příště, co bude na jaře. Takže na jaře se doufám uvidíme jak s Jožinem Daníelíkem, tak s Janou Werner, tak s Honzou Formánkem a samozřejmě i s dneska vystupujícími Robertem Maleckým, Zdeňkem Ciboučbokem, Honzou Hudou, Jindřiškou Maravkovou, Honzou Zlínem a já u toho pochopitelně budu taky moc rád. Hezký večer a na jaře se uvidíme a samozřejmě i na plesu Maxu. Krásně se bavte, večer pokračuje, dneska je to všechno. Naschle, dobrou noc.